Vsetínská nemocnice jako první v České republice využívá k diagnostice nejrůznějších problémů pacientů zatím nejmodernější typ ultrazvuku. Plně digitální systém s novou generací prostorového zobrazení umožňuje i vyšetření pacientů, u kterých to bylo dosud velmi obtížné. Ten obraz je kvalitnější a hlavně je tam větší penetrace, to znamená větší průnik, jelikož máme čím dál tím víc takových objemnějších pacientů. Ultrazvukové vyšetření je jakýmsi rozcestníkem pro další vyšetření pacientů od novorozenců po seniory a je o něj velký zájem. Ve Vsetíně se jich ročně provede na 16 tisíc. Nejvíce vyšetřuje vlastně asi břicho, takže jsou to potíže nějaké s břichem, že? Potíže trávicí, bolesti břicha. Přístroj se ale využívá k vyšetření prakticky celého těla. Krku, obličejových částí, hlavy, končetin a trupu. Významnou je také vyšetření cév v rámci takzvaného doplerovského modu. Stojí také za zmínku, že jde o jediný druh vyšetření, který nepoužívá ionizující záření a v současné době nejsou známy žádné škodlivé účinky na vyšetřovaného. Ultrazvukové vyšetření využívají pacienti ze všech oddělení, lůžkových i ambulantních a také praktici, také pacienti odeslaní od praktických lékařů. Celé radiodiagnostické oddělení Vsetínské nemocnice je kompletně digitalizováno. Všechna data z vyšetření se počítačovou sítí rychle a operativně dostanou na další oddělení.